přivezli dvě velké želvy z Německa. Svolali jsme k tomu novináře, teď jsme je ukazovali. Těch novinářů tam byl zástup a Jarda Šimek, můj náměstek zoologický, najednou tak na mě gestikuloval, ať jdu k němu. To jsem zažil snad poprvé, tak jsem si říkal, tyjo, co se stalo? A on mi pošeptal, utek orangutan. Já jsem říkal, jdi tam. No, zůstal jsem ještě chvíli s těmi novináři, pak jsem se rozloučil, rozběhl jsem se teda taky k té indonéské džungli a cestou jsem volal Jardovi, jak to vypadá, a on říká, no už jsou venku všichni. Pak jsme zjistili, jak se to stalo. Tam je ta voliéra venkovní, je z pruhu ocelového pletiva a to pletivo má svorky. Ale už když to stavěli, tak v jednom úseku, oni si to nejdřív drátama jako chytli a pak to svorkovali. A jednu tu část nějak zapomněli, že tam byly ty dráty. No a ty orangutáni po mnoha letech jako zkoumali. A to je to s tím klíčem, že jo. Našli dráty, tak je začali. Takže a takhle se dostali ven. No. Takhle se dostali ven. Když vidím, že se ke mně blíží orangutan, říkám si, aha, to znám, to je situace, kterou mi popisoval pan ředitel. No, není to doporučení. Tohle se stalo naší, my říkáme stafačce, že jo? To je ten návštěvnický servis, to jsou brigádníci, ale tak pracují pro zoo. Přesně takhle to bylo, že proti ní šli ti orangutani, tam po cestě jí bylo jasné, že jak se míří od té indonéské džungle někam, kde bude problémy chytat, tak rozpažila a řekla nikam. No, zabralo to? Zabralo. Orangutani se otočili a vylezli na tu indonéskou džungli.